Sichravé a deštivé počasí provázelo oslavy adventu a rozsvícení ozdobeného stromu na Poštovním náměstí v Aši v sobotu 2. prosince 2018. Ve 14:30 bylo zahájeno slavnostní odpoledne. Z pódia pozdravili přibývající hosty místostarosta Pavel Klepáček a zástupkyně společnosti SELB 2023 Christine Schlockermann. Krátkou slavnostní zdravici přednesl během odpoledne i starosta SELBu Ulrich Peč. Na pódiu se v nepříznivém počasí střídali děti z mateřských škol, základních škol a prezentovali spolu s pedagogy taneční, recitační a pěvecká pásma s vánočními tématy. Vytrvalé publikum, složené převážně z rodinných příslušníků, odměňovalo vystupující nadšeným potleskem a děti si atmosféru náležitě užívali. Do programové skladby přispěli také žáci a učitelé ze základní umělecké školy Aš. Těsně před 17. hodinou prezentovali zástupkyně psí školy Kopaniny projekt Vánoční dárek pro osamělé seniory a šáci sobě. Déšť postupně ustával a na pódium už se chystalo početné seskupení Spielmanns und Fanfarenzug SELB. Pochodová muzika a razantní rytmus rozehřály téměř zaplněné prostory v centru Aše. Hosté na náměstí hojně využívali nabídku občerstvení a sledovali prezentaci řemesel a umění ve stáncích. K vidění byla tradiční řemesla z Čech i Německa. Přiblížila se 18. hodina a moderátoři přesvědčili zaplněné náměstí, aby diváci posvítili mobilními telefony a vytvořila se tak pohodová světelná kulisa před příchodem starosty Aše Dalibora Blaška na pódium. Ten spolu s přítomnými diváky odpočítal slavnostní rozsvícení vánočního stromu. Ještě předtím stromu požehnal pan farář Antonín Vasil. Pak už se dočkali ti, kteří čekali na koncert Petry Černocké. Uvolněně působící koncert nadchnul přítomné a všechny generace si připomněly nezapomenutelné hity této sympatické zpěvačky. Došlo i na slavnou saxánu a děti si užili soutěž, která pobavila nejen diváky, ale také Petru Černockou s jejím doprovodem, kytaristou Jiřím Pracným. Po skončení programu na náměstí se průvod lidí za doprovodu dechové kapely ze SELBu vydal ke katolickému kostelu, kde zájemce čekal fantastický zážitek v podobě koncertu vynikající zpěvačky Edity Adlerové a hudebního tělesa Bohemia Ensemble. Hosty v kostele přivítal pan farář Antonín Vasil. Koncert byl důstojnou tečkou za skvělým odpolednem, které připravili obětaví pořadatelé z kulturního centra La Rytma.